no, jak jsme říkali, je to dají dobrý kadeřnictví, že? Ve finu mají teda úplně na hovno, ale už se na tom pracuje. Už se na tom maká. Takže my počkáme, než tím přijdete. A probereme tak nějak, co dělat s vlasama po porodu, protože to asi bude hodně zajímavé. Jestli jako to úplně shodit, jako, protože prostě... No. Čekáme. No to je ještě nějak trošku hodné, ale my se to ještě podívat zpětně, ale... Holky. Tak ti zamrzli, to nevadí. Tak, co dělat vlasama po porodu? No, většinou to nese sebou to, že ty vlasy teda začnou bohužel padat po tom průběhu toho kojení. Takže to je takový, jako samozřejmě čím jsou kratší, tím to méně člověka trápí. Takže jako nemusí, není nutný to vždycky schodit úplně, protože zase většina těch maminek chce aspoň tu dílku, aby to šlo do culíku. Takže tam je potřeba nějakou aspoň dílku nechat. Ale samozřejmě, jako když čekám, až mi ty vlasy potom dorostou, tak jako jít tomu trošku naproti a zkracovat to, to těm vlasům vždycky trochu pomůže. A hlavně to pomůže i vzhledově, protože pokud ty vlasy vypadávají, tak jako to ani v těch koncích nevypadá dobře, když tam jsou ty různé dílky. Ale vždycky je dobrý si ty vlasy jako nadzvednout a podívat se už po pár týdnech nebo měsících, že už mi roste ta druhá dílka, protože to vypadávání tak, jak to vypadalo, tak to potom najednou zase jako začne růst. Takže se tím úplně nestresovat, byť chápu, že to úplně příjemný není. Jak to trvá, než se ty vlasy obnovějí? Tam to většinou jako už po pár měsících, jako po půl roce, už třeba je vidět vyloženě ta dílka, že roste ta druhá, takže ta obnova jako je většinou velmi rychlá. Jako v některých případech to nedoroste jako úplně do té dílky, do té hustoty, co to bylo, to tak jako někdy je. Ale to jsou fakt spíš výjimky, toho je tak málo jako výjimek, že ty vlastně někomu nezačnou barat prostě v tom potom porodu, průběhu toho kojení. Prosím mě, může se barvit normálně při kojení, jako ne nějaký, to říkám já, která mám barvu na vlasech. Vůbec by se nemělo, ale... Já si srandu. To se řeší už asi 10 nebo 15 let, kdy se začalo řešit tohleto, že by se při kojení nemělo, že by se při v těhotenství nemělo barvit a tak. Já jsem přesvědčený, že se normálně barvit může. Vždycky nám říkali na škole a na školeních různých, že vlastně nic se nedostane po tu vodní setinu milimetru pokožky, takže tam je prostě, to je ta krůsta, pod kterou se nic nedostane, tak je to jako, kdyby se nemohli barvit nechty, ten vlas je prostě rohovina, která to daleko nepouští, takže bych se normálně směle barvil, co taky bych vám k tomu řekl jinýho, že jako kadeřník. Prostě ještě teda jako kadeřník, nebyl bys nám říct nějaký tipy, co se teďkom bude jako nosit přes léto? Tak na léto obecně vždycky se to trošku jako prosvětluje, s Agátou jsme se o tom taky bavili, že budeme víc prosvětlovat. Budu blondět a budu vypadat jak brožová, konečně. Nevím, jestli úplně budeme do téhle výšky od stínu, ale půjdeme do světlejší každopádně. A takže to se dělá obecně vždycky světlejší a jinak teďka jako pořád se dělají ty baláže, takový to prosvětlení, který je přirozený, jemný v různých formách a dělají se, zkracuje se, dělají se mikáda, střední dílky, další dílky v kombinaci s ofinou, s takovou patko ofinou, s něčím takovým. Prostě, co se týká stylingu, teďkon žehlit, kudrnatit nebo tak nechávat jakože přirozený, což je úplně za mě nejtěžší účest. Dělá se víc jako, nemusí být úplně vlny, ale taková struktura, takový i trošku jako beach look a takový trošku strukturovaný to může být, což dosáhnu jako žehličkou, nějakou lehkou vlnou žehličkou, takový jako lámaný vlny nebo tak, ale klidně na to léto se dají udělat i takový jako beach look, že komu se to jenom trochu vlní, což jako někdy vám může i kadeřník ukázat, nebo zjistíte tady později, že s tím difuzérem prostě, když těm vlasům trošku pomůžete i nějakým slaným sprejem nebo tak, tak prostě nechat si klidně přírodní strukturu na to. Na to léto, na to jaro. Prostě je tady dotaz od holčičky mojí, kulatý obličej, jakou délku, jaký střih, ofina, ano nebo ne? Ofina se vždycky říkalo, že by neměla být ke kulatému obličeji, ale není to úplně pravda, ono vždycky záleží, jaká ta ofina má tvar. Samozřejmě pokud tu dělám ofinu, mám taky kulatý obličej, tak ofinu nemám, ale nic. Ale samozřejmě pokud tu dělám ke kulatému obličeji ofinu rovnou, nebo nedej bože ještě zvednu v těch stranách, tak je ještě kulatější. Ale pokud tu dělám ofinu, která je třeba kratší v tom středu a výrazně se mi prodlužuje do těch, k tomu obočí, tak tam mi může ofina zužovat. Jinak dílky většinou se dělají trošku delší. Pokud bych toužil po nějakým mikádu jako s kulatějším obličejem, tak vždycky se dostat minimálně pod ty lícní kosti
aby se to trošku jako prodloužilo, anebo spíš delší sestříhaný vlasy mírně do obličeje. Aku značku okrem Kerastase pan odporučal? Já nevím, jak můžu odporučat, jak můžu doporučovat ostatní značky. To je říct, co chceš. My používáme v salonu, kosmetiku Schwarzkopf, a jinak používáme kosmetiku, co se péče týká, tak používáme Authentic Beauty Concept, což je velmi příjemná veganská kosmetika, to máme rádi. Ale jako vždycky samozřejmě platí to orientovat se na firmy kosmetické, které dělají kadeřnickou kosmetiku, ne na někoho, kdo mimo děk jako taky dělá šampon, ale firmy, které dělají kadeřnickou kosmetiku, i kdyby to mělo být něco, co si koupím v obchodě. Prostě určitě i mě se tam to hodněkrát ptali, co já mám za barvu, nebo odstín, nebo tak. Tak ty máš odstín přírodní šestku, to budou vědět kadeřníci, ale jinak je to tmavá blond a my to ještě mírně chladíme, jako aby to bylo trošku studenější. Takže základ je přírodní tmavá blond, ona pro většinu lidí léků už je tohleto hnědý, ale ta škála je od černý po blond, takže samozřejmě někde tady, jako to, co vám přijde už jako středně hnědá nebo hnědá, tak je to ta tmavá blond, nebo světle hnědá třeba. Jaký vrčí společenský účesy? Společenský účesy, všechny možný, teď se jako dělají se furt ještě takový ty trošku povolenější z těch copů, ale záleží, dělají se i úplně upnutý, takový ty jako klasický, vždycky záleží, jak to je k šatům, jak jsou komplikovaný šaty, jak komu co sluší, někomu prostě někdo ty úplně sepnutý vůbec nemůže mít, ale dělá se i ta klasika, ty funny různý účesy a tak, anebo takový trošku povolený mesi, copy, které jsou polosepnutý do zádu, jsou z nich vytažený nějaký vlasy, které jsou jako na volno, takže více dělá tenhle ten už volnější styl, za který jsem rád. Co říkáš na Kulmofen od Dysona, kdy Kulmofen je silně nedoporučován, snad více než hlička? Já ho mám. Já ho nemám. A je strašně drahý, já se přiznám, že jako kadeřníku je to všichni dost drahý, ale někdo ho tady, kolega nebo kolegyně s ním dělala, protože si ho nějaká zákaznice přinesla, jakože jim přišlo, že si s tím nemůže jako poradit, což ono to úplně nejde, není to samospásný. Ale jako Kulmofen mi nepřijde nic proti ničemu. Jako žehličkou si můžete daleko, daleko víc zatížit, poškodit ty vlasy. Mám dlouhé vlasy, jak získat objem? Tak objem záleží samozřejmě na kvalitě vlasů, záleží, jestli jsou ty vlasy jemnější, pevnější, kolik jich je. Po objemu většina žen jako touží v těch dalších vlasech. Takový ty úplně nejjednodušší věci jsou, že získáte tím foukáním nejvíc, tím, jak si ty vlasy upravujete. Takže úplně nejjednodušší, že než si ty vlasy začnu upravovat v těch koncích, tak úplně předkloním, hodím si vlasy dopředu, pročesávám a tím je foukám vlastně úplně do toho protisměru, oni se mi zvedají od hlavy a potom, když narovnám tu hlavu, tak jako tam získám částečně ten objem. Pak jsou různý triky, existují krepovačky, mini krepovačky, které se vlastně po těch malých pramenech, nevím, jestli jsi zkoušel někde dát, po těch malých pramenech si vlastně nakrepujete u hlavy ty vlasy dál od té pěšinky, aby to nebylo přímo vidět, že to je to nakrepovaný, a pak si jenom vlastně do těch vlasů sáhnete, nadzvednete. Ta krepovačka je taková jako pro mě asi top, tam to drží dlouho, vypadá to vlastně podobně, jako když ty vlasy natupírujete, ale netupírujete, není to slepení, je to vlastně ten krep, vám to jenom nadzvedne od té hlavy. A jinak fungují třeba natáčky, nechat vlasy proschnout, ne lehce, můžete až třeba 80-90%, a dát tam natáčky, profouknout, nechat vychladnout, taky na objem, výborná věc. Prosím, co ještě tady řekni, co všechno děláte u vás v salonu? Co všechno děláme v salonu? Tak děláme klasické procedury, děláme samozřejmě barvení, stříhání, balajáže, různé techniky barvení, a navíc ještě máme salonek, kde děláme hair spa, teda se salonek využívá vlastně, když se někdo jako individuálně být, nechce být přímo v prostorách salonu, tak tam má ten svůj prostor s terázkou, anebo ho využíváme na hair spa, což jsou takové speciální masáže, čištění pokožky, minerálním bahnem, právě tou kosmetikou Authentic Beauty, a je to taková jako kosmetika, není to spojený vůbec s chemií, nemusíte si vlastně barvit, stříhat, ale přijdete si jenom se tam vyzenovat jako na hodinu a půl, si tam lehnout a nechávat se opečovávat a obskakovat a jste jak princezna tam. No to já se chystám.
No, tak děláme, příště uděláme živák do salonku. Až někdy si vyšetříš, je to na 90 minut, takže aká, když se na to necháš aspoň 25 minut, že to rychle vyčistíme tu pokožku, ve třech se na tebe vrhneme, nebude to úplně zenový teda, ale když se necháš aspoň půl hodiny, jak se tomu přiblížíme. Prostě, když si boutí holky objednat k vám, tak přes Instač, nebo my můžou, určitě označíme salon. Můžou, díky, můžou i přes Instač, a, nebo přes stránky, kde je kontakt. Tady se holky ptají na ceny, tak to asi všechno najdete na stránkách. Všechno najdete na stránkách. Zaměřujeme se spíš na prémiové služby a je to ale v takový jakoby běžný hledně toho centra Prahy. Takže to tam všechno najdete. A jinak samozřejmě vždycky k těm cenám to je pak na konzultaci s tím kadeřníkem, proto my preferujeme a řeknu vám to i i kolegyně, co bude s váma vyřizovat z recepce, z telefony, preferujeme, když ten člověk, když ta zákaznice, ta klientka se zastaví a má třeba 30 minutovou poradenství, 30-minutový konzultaci, děkuju. Nekojím, ale mám problémy s vyjadřováním, takže přijdete na konzultaci, při který vám jsme schopni říct tu cenu, protože to je hodně individuální vždycky. Tak poslední tři dotazy. Jde stáhnout mou barvu melírem postupně na barvu, jakou má Agáta? Jde stáhnout taky, vždycky lepší ten vlas vidět, jde stáhnout novou barvu melírem, řekl bych jako celkově, že jde stáhnout na barvu, kterou má Agáta, to lze, protože to není úplně blond. Záleží, jaký tam je podklad, co tam je za barvy, jestli je to tmavá barva jako černá, nebo jestli je to hnědá barva, nakolik je tam navrstvená a tak, jde to nejenom melírem, jsou už dneska produkty, jako, které to dokážou stahovat na jiný bázi, než vyloženě tím ten blondor, ale jako většinou se to promelírování pak klasický se dělá tím melírem, ale lze to stáhnout. A může to být většinou, třeba je to několik procedur, ale lze to stáhnout. Ne, je to technika, ale kterou bych nedoporučoval dělat doma, sama. Určitě. Jo, to je jedna z technik, kterou určitě salon. Kde sídlíte? Sídlíme v Řeznické ulici, což je nedaleko Vodičkové ulice, jo, kousek od Václaváku. A poslední dotaz. Ahojky, ovlivňují masáže hlavy růst vlasů? Neovlivňují. Samozřejmě, pokud mám problémy s vypadáváním, tak jako je dobrý tu pokožku vlastně u toho mytí jako prokrvit, promasírovat, to má vliv jako na zdravý růst vlasů. Ale že by vám začaly růst víc z něčeho vlasy, to moc nebejvá. Teď vidíte přímým přenosem, kdo dostávám pokutu tamhle. Paráda. Tak my vám moc krát děkujeme. Honzu salon označím a příště třeba ukážeme nějaký stylink. Jo, a salonek, když se necháte vyšetří čas. No, když to zvládnu za 25 minut, tak určitě, ale dneska stylink uvidíte určitě ve storičku. Pa, pa, pa. Díky, pa, pa.